Oktagon a jeho první turnaj čistě v boxu a zároveň největší boxerská akce, která se kdy na území Česka a Slovenska uskutečnila. Uvidíme bitvy hvězd organizace. Miloš Meloun Petrášek poměří své síly s mužem, kterého měl před pár lety potkat v kleci. Pirátem Krištofičem. Tvoju silnou stránku vidím v tom, že budem utekať a že on bez toho úplně na nervy. Doufám, že mu dám pár granátů do hlavy, že mu se tam rozsvítí trošku ta žárovka. Čeká nás také velký návrat ztraceného syna Michala Kotalíka. Jsem nervózní z té obrovské scény, budu upřímný. Nikdy jsem to nezažil. Tam Vašek bude mít určitě výhodu. Kterého přivítá kontroverzní Baba Jaga Mikulášek. Box je to královská disciplína a vždycky prostě postoj bude moje doména. 21.5. v pražské O2 aréně na společenské události roku Pémola versus Marpol. Já si myslím, že tady na scéně je někdo, kdo už delší dobu potřebuje vychovat. Takže jsem moc rád, že jsem dostal příležitost se této úlohy zmocnit a vykonat to. Zápas o titul šampiona, který se měl konat už před 4 lety na pražské Štvanici, se nyní uskuteční v boxu. Pirát vlastně jako zápasník jde do všeho. To jsou věci, za kterého by ty lidi měli uznávat, ale on si to prostě strašně kazí. Tím, jak se prostě chová jak Krysa, když pak přesně se dostane špatný scénář v tom zápase, tak vidíš, co on začne dělat. To mě na něm prostě štve. Obaja aktéry titulového zápasu sú v Oktagone. Pirát! Krištofič! První pokus o takedown. Ten prvý takedown som dostal taký úplne lahučký, zbytočný, kontrola na zemi, tak tam bol veľmi akože silný. Může se klidně stát, že 5 minut teď bude Pirát trpět na zádech. Čo sa týka tej úderovej síly a tej energie v tom úderi, tak to bolo veľmi chabé. Drží rukama trenky svého soupeře. Pirát prostě využívá jakoukoliv možnost, včetně drobných faulů. Fauly boli a budú v športe, takže nebudeme sa teraz okolo toho robiť horúcejšiu kašu, jak to je horúca kaša, hej. Je pravda, že tam tá jedna ruka v tých trenkách bola tak hlbšie, ale aspoň sa pobavilo Československo. Pirát tam zase drží docela za trenírky. A bude to trestný bod. To je tím mužem, který musí něco v zápase zachraňovat, je jednoznačně Pirát. Pozor! Pozor! Pirát by potřeboval se asi spíš postavit. Těžko říct, jestli na to ještě má síly. No, bohužiaľ super bol lepší v ten večer. Bojuje se do poslední vteřiny. A novým šampionem Oktagonu se stává Patrik Inspektor Kincl. Jako pokud mě tam dá nějakou hlavičku nebo něco, tak já jako to seru, já prostě mu dám loket a půjdu do něj naplno, takže mi to jedno. Ať si ten zápas skončí jakkoliv. Dá mi hlavu a já mu za to dám hlavu taky, dá mi loket a já mu dám loket. Prostě oko za oko, zub za zub, ať jsme v tom zápase vyrovnaný. Když se na něj podívám, tak v tom stylu nevidím vlastně nic, čím by mě dokázal ohrozit. Jako nemá úplně knockoutový úder ani v malý rukavici a není nějak extra dynamický. To, co má, fakt snese a má fízu. Miloš vlastně v této přípravě úplně přestal trénovat zem a techniky a takhle a věnuje se čistě jenom tomu boxu. Že spolu lapujeme. Vím, že Piráta ještě nikdo nikdy neukončil. Je to pro mě motivace. Ukázat, že se to prostě dá. Budu se Miloše snažit mírnit, aby nešel čistě jenom po kávočku, ale aby si zaboxoval, aby z toho zápasu vlastně vytěžil co nejvíc. Jo? Aby si zažil ty situace, aby předvedl právě tu krásu toho boxu. Ja keď mám niekomu chutať po papuli, tak nebudem za ním chodiť a ahoj, ako sa máš, a jak sa má pani, a gratulujem a... Já myslím, že to jde skloubit, ale chápu, že ty to tak nevnímáš. No, tak ide to skloubit, keď si asi falošný. Koukal jsem na to, co Pirát vlastně říkal ve studiu, že jsem falešný a buchy co. Nevím, jako jestli to je nějaká taktika se mi dostat do hlavy. To nebude fungovat, to řeknu na rovinu. On by měl mít vítr země, takže
On nemusí na mě dělat žádný takovýhle prostě divadelní komedie. Ja neviem, prečo si myslí, že on je v nejakej pozícii, že on je hodný toho súdiť, kto čo má robiť a kto čo nemá robiť. Ako mi to príde vtipné, falošné. Akorát ma to mrzí, že zhadzuje sám seba, pretože ja som ho fakt bral jak jedného z takých troch vzorov. Keď som videl, že Attila, Miloš, Jirky Procházka, to som hovoril, že to boli takí traja pre mňa, že fakt týchto troch borcov by som niekde posadil do škôl a že choďte po školách, že to sú úplne príklady. A keď teraz vidím toho Miloša, jak sa správa, čo rozpráva, čo vypúšťa z tej papule, aký je úzkoprsý. Ja som ani nevedel, že on vie treštovkovať, ale že má o to záujem a teraz rád to vypustil. Tak neviem, čo nosil celý ten čas voči mne. Od posledných zápasov tu pociťujem často, že tí zápasníci to rozprávajú, že ma chcú ukončiť vlastne, že som nikdy nebol ukončený. No, niekedy si pýtam až zbytočne tie údery a potom doma večer to ľutujem, keď sa keď kúkam a Janka mi čo hovorí a ja nevnímam. Takže no, niekedy, a už keď som zase v tom móde, že sa bijem, tak už potom čo je ty vegetarián, mu poviem hneď každému. Come on. A jeho najsilnejšia stránka v boxe je to, že je veľmi nevyspytateľný. Je rýchly, je výbušný, je pohyblivý, takže si myslím, že boxerský je super na tom. Fauly v boxe sú takisto aj dirty boxing, takže môže čakať z mojej strany, že niečo také príde, lebo proste to nevymažeš zo mňa. Je to box, chcem si zaboxovať, chcem si zazápasiť, chcem niečo zarobiť samozrejme, však mám dcérku. To je môj život teraz. Úplne športy sú veľká vášeň, ale môj život je už moja dcérka. Keď netrénujem, tak sa snažím venovať rodinke. Teraz sme boli trošku na dovolenke, lebo však som bol s nimi málo, keďže tréning jeden, druhý, medzi to s obsami a neviem čo, tak som si išiel trošku oddychnúť. Takto s tebou vyšpekulujem, láska moja. Videl si? Natočil si to? Ona spravila krok úplne sama. Tak venujem sa viac rodinke a všetko pozerám hlavne, aby pre Dominičku bolo dobre. To však ale neznamená, že teraz nejakú si odoberám tréningy, alebo že by som makal menej, alebo nie to vôbec. Iba už ten pohľad na ten svet je trošku iný. S rukami. Ale skoro si išla sama, ty blázila! Miloš Petrášek byl na pokraji ukončení kariéry, ale nevzdal to. Uvnitř něj se probudilo ještě jedno volání po boji. Štvanice byla svědkem velkolepého návratu. Arena je na nohách a je to neuvěřitelné. 18 měsíců Meloun nebyl ve hře. 3 prohry v řadě a je to tlak. Neříkejme si, že ne, je to na něj obrovský tlak. Za Česko! Miloš! High kick, který lehce učísnul pešinku. Pokus o takedown, který Meloun dotáhnul. No a teď je to souboj dvou špalků. Celé se přes 200 kg, které teď do sebe se zaklesly a zkouší se jeden druhého přesvědčit, že to zvládne líp. No tohle je oblíbená Kimura a je tam, nazdar. A bolo to, ako náhle sa k nej dostal, bolo to okamžite utiahnuté a na radosť. Miloš Petrášek! Ondro, bylo to fakt těžký, jakoby věřil jsem, že vyhraju a musí si mi to moje manželka odpustit, ale prostě když jsem se ve středu dozvěděl, že je těhotná, tak jsem věděl, že dneska vyhraju ten zápas. Na 100%. A nepochyboval jsem o sobě nikdy, protože tohle jsem prostě udělal pro svou rodinu, pro moji manželku a pro své budoucí dítě. No tak asi jsme to nejdřív měli říct rodičům a takhle příbuzným. Ale tak dozvěděli jste to z telky, máme na to hezkou vzpomínku. Pravda. Já jsem tam propál z té radosti, jako z toho, jak jsem byl plnej euforie, ale okamžitě, jak jsem z té klece odešel, tak jsem si vlastně uvědomil, že to nebylo úplně tak v pohodě. Že první, co bylo, jak jsem volal Ondřejce a řekl jsem, je to v pohodě, jsme v pohodě.
takhle brzo se to neříká, ale... To je další věc. Ale měla jsem radost, že vyhrál ten zápas, takže to převážilo tu naštvanost a tohle, že to řekl. To vypadalo, že už se zápas s ním skončí, ale on byl hrozně mrzutý, tak jsem ho přemlouvala, aby šel trénovat, aby ještě zápasil a nakonec mě poslech. Já jsem věděl, že se na to nemůžu ještě vykašlat, protože prostě není možné, abych odešel, když jsem měl tři porážky za sebou. Říkal jsem si, že aspoň musím vyhrát a pak se na to můžu vykašlat. Jenže když jsem vyhrál, tak jsem si řekl, tyhle, není to tak hrozný, musím vyhrát znova. Podle Miloše Petráška jeho soupeř, Pirát Krištofič, přípravu i celý zápas podceňuje. No, u mňa ten prechod není až taký výrazný, ako pridal som viac boxerských jednotiek v tom týždni, aby som to proste do tých rúk dostal, ale stále robím aj... Proste mňa to MMA baví, fakt to je pre mňa jednotka a stále mám tú víziu sa približiť späť tomu titulu a získať ten titul. Takže si ho tak študujem a pripravujem vlastne ten plán, že ako budeme vlastne spolupracovať a čo treba zlepšiť aj jedno s druhým. Pomaličky to pripravujem, aby to malo zmysel, hlavu a petu. Neotváraj sa toho na ten overhand, keď pôjde podľa. Myslím si, že Pirát už má tú výhodu, že už si to vyskúšal prednedávnom vlastne ten zápas v boxe s Tverdom, ktorý bol oveľa ťažší od neho. Aj keď mu ten zápas nevyšiel podľa toho, ako trénoval, tak verím, že teraz v druhom zápase to vlastne presadí a ukáže, lebo úplne inak má natrénované, inak vie boxovať na tréninku ako v tom zápase. Pirát nebude nastupovat do zápasu v boxu poprvé. Celkem nedávno poměřil své síly se 120-kilovým ranařem Alexem Cvernou. Už som pomerne skúsený zápasník a tiež som zhovoril v hlave, keď som po prvom capáku som sa zlákol, že by ma mohol vypnúť, že by som nemohol vlastne nastúpiť do tej obhajoby. Takto zadná tam teraz sadla Cvernovi perfektne. A potom som strašne tam urobil také až moc tie úhyby, prepadávačky, nepozeral som ani kam udieram, vlastne také úplne chyby, ak keby som mal fakt prvý zápas. Čiže beriem toto aj takú druhú šancu ukázať, čo po boxerskej stránke vlastne viem. Doufám, když jsme dostali takovýhle zápas v autoaréně, že to nechce odskákat takticky a odjet to. Prostě ať je to dobrý zápas, takže o nic jiného nejde. Ne, aby jsme tam před sebou couvali a jen tak se pinkali. No však dúfať nech dúfa, ja budem utekať. Budem utekať. Miloš Petrášek v přípravě využil služeb legendárního boxerského trenéra Míti Soukupa. Jsem s tím strašně spokojený a určitě si ho necháme i do dalších příprav do MMA. Pirát Petrášek bude jedna velká sranda. Pirát to hodně podceňuje, on si myslí, že nějaký postoj má. A poprvé musím říct, že Melouna vidím, že je na každém tréninku. Pirát vůbec neví, do čeho jde. Meloun je těžší, tvrdší, rychlejší. Meloun jednoznačně vyhraje ve velkém stylu. Připravte se na to, že šokujeme tu arénu. Na začátku to bylo hodně roztančené, když přišel k nám, tak hodně tančil z toho MMA, to bylo vidět, ale teď si myslím, že už se do toho začal dostávat, má lepší pohyb boxerský, hodně se začal hýbat na těch nohou. A myslím si, že to už je jako dobrý, že by mohl mít normální zápasy v boxu s boxerama. Celou tu svou přípravu se budu snažit namotivovat k tomu, aby jsme si to rozdali pěkně uprostřed ringu. Ne, aby jsme tam před sebou couvali a jen tak se pinkali. Samozřejmě chci vyhrát ten zápas, udělám pro to maximum, ale jestli ho prohraju a uděláme spolu zápas, že všichni si tam z té autoaréně stoupnou, tak to pro mě bude zadostiučinění. Na sociálních sítích bylo řečeno víc než dost. Pikantní československá bitva dvou dlouholetých rivalů konečně vyvrcholí v ringu. Léta se to odkládal ten zápas a bude to pro mě uzavřená kapitola v tu chvíli. 21.5. zjistíme, zdali Pirát opravdu Petráška podcenil a padne pod tlakem jeho tvrdých ran? Nebo je to jen psychologická hra a Pirát si vše s přehledem pohlídá a pošle Petráška k zemi? Nevnímam Petráška niečo, že tvorí vo mne nejakú nenávisť a niečo, že to bude nejaké výnimočné víťazstvo a ja som presvedčený, že ho porazí. Jedno je ale jasné.
Pražská O2 Arena bude svědkem vyhrocené bitvy a střetu dvou rivalů. Já jdu vyhrát ten zápas jako a udělám pro to prostě všechno. Moje začátky se sportem nebyly jakoby s bojovým, protože tehdy to nebylo nějak ještě in, jakoby když já byl dítě. Jo. Já jsem teda zrovna začal s fotbalem a nebylo to teda proto, že by mě to nějak bavilo nebo by mi to šlo, ale protože to hrála většina jako dětí v mém věku a spolužáků, tak jsem se chtěl začlenit, ale vydržel jsem u toho docela jako dost let, takže určitě mi to nějaký sportovní základy dalo. Rodinná historie nasměrovala jeho kroky k bojovým sportům. Můj děda byl boxer. Jako malej jsem se vrtal v nějakých starých věcech u babičky a dědy a našel jsem tam právě jeho fotky jako z boxu, ze zápasu a říkal jsem si, že by tam nějaký geny teda by mohly. No a víc jsem se o to začal zajímat a začal jsem chodit na box. Tak jsem boxoval v Brandýsce nad Labem, v armádním klubu a tam jsem teda boxoval nějaký zápasy. To mi bylo nějakých 16. No a pak jsem začal s MMA, no a už jsem u toho zůstal. Divákům Oktagonu se poprvé představil ve druhé sérii reality show Oktagon výzva. Celý tohleto období bylo těžký, no. Já jsem si tehdy procházel strašně těžkou životní situací a to byl hodně jako bolestivý rozchod. Tam se mi to nějak všechno sesypalo, ať už prostě s neuděláním té váhy a tohleto. Docela i zdravotně jsem to odskákal, i psychicky. Ta Oktagon výzva se nedočkala ode mě té energie, kterou si zasloužila. No. Bohužel, já doteď věřím, že kdybych do toho dal opravdu 100% toho, co jsem tomu mohl dát, tak já věřím, že bych to vyhrál. Odhodlání pracovat na sobě ho přivedlo do gymu Andrého Reinderse. Michala znám už někdy od nějakého 15 let zhruba. Naše cesty se znova spojily, až kdy už měl od zápasu několik profesionálních zápasů, zúčastnil se Oktagonu výzvy. Poté on se trošku hledal, protože věděl, že spoustu věcí dělá špatně, že přistupoval k té přípravě špatně a hledal nějaké vedení. A vzhledem k tomu, že jsme se znali, tak přišel za mnou. Začali jsme spolupracovat s tím, že jsme si spolu odzápasili vlastně 3 jeho poslední zápasy. Svůj návrat do Oktagonu zahájil ve velkém stylu. Gratulace, Michal Kotalík je zpátky! Ale přichází tvrdá. Rány hajky! Nádherně Michal Kotalík, vítězství před limitem! Pak přišel ten finální, ten třetí, který ho mohl vystřelit nahoru, a to byl zápas s Martinem Šolcem na Štvanici. Ale tenkrát už bohužel na něj dopadla trošku věc, která se stala ještě v době předtím, než my jsme spolu začali znovu spolupracovat. A to byl nějaký konflikt, který ho vlastně stál ve finále svobodu na 3,5 roku. Odsouzený jsem byl před tím zápasem s Martinem a ono se to nepodepsalo jenom na tom zápase jako takovým, byť samozřejmě taky hodně. Ono se to podepsalo celkově na té přípravě. Kolikrát jsem měl mít nějaký kondiční trénink s Andrejem nebo něco a musel jsem být u advokáta. Kdybych nepotřeboval nějaký peníze, který jsem tady chtěl nechat ještě mámě, tak bych do toho zápasu nešel. Plus teda ještě to, že já jsem v životě, a zakládám si na tom, že jsem v životě nezrušil zápas, ani třeba když jsem byl zraněný. Myslím, že to byl zápas, který on měl na to jasně vyhrát. To první kolo tak vypadalo, ale potom prostě doběhlo to, že ta příprava nebyla dobrá, nebyla poctivá a prohrál. Po prohraném zápase ho ten největší boj teprve čekal. Přežít vězení. Moje prvotní, nechci říct ani tak myšlenky, ale jakoby nějaký vnitřní nastavení bylo od prvního dne absolutní odhodlání. Dokonce jsem si i říkal, že to zvládnu na to čekávání a že to zúročím. Ale upřímně, v průběhu času a hlavně potom, když mi nevyšlo to první PPčko a když se mi tam vlastně ta vybudovaná pozice v tom vězenském životě jakoby zhroutila, skrze to teda, že mi tam jako chytli ten telefon a jedno s druhým, tak tím se teda jakoby zhroutilo i moje dohodlání. No. Já už jsem potom neměl vůbec žádný ambice se vrátit zase zpátky do MMA. No. Mě tam jeden spoluvězeň vlastně řekl takovou větu: měl by si zapomenout na MMA a to proto, že MMA zapomnělo na tebe. Což mě jako, ani nechci říct, že zabolelo, ale mě to svým způsobem
tu danou chvíli jako ulevilo. Říkám, OK, to je vlastně jako pravda, že jo, teď tam jsou prostě jiný a prostě já jsem svoji šanci prostě prosral a pro mě trénink nebo cvičení mělo většinou naopak ten efekt, že jsem se dostával do nějaký deprese, protože mi to okrajově připomínalo to, co jsem byl. Já jsem si zakazoval prostě vzpomínat na cokoliv. A to nemluvím jenom o MMA, ale já už jsem se zakládal na tom a strašně jsem se snažil, ať jsem hlavou jenom v té base. Jo, ať prostě ty myšlenky neopouští ty zdi, protože mě to potom bolelo, no. Ta basa funguje jako neuvěřitelná selekce lidí, ale opravdu neuvěřitelná. Prostě ty lidi, od kterých já jsem byl přesvědčený, že za mnou budou stát, tak nic. Takže spoustu lidí mi ze života vymizelo, ale myslím si, že ty správní tak naopak přišli, anebo jsem je měl blízko už předtím a jenom se to potvrdilo. Jako je právě třeba ten André a i Ondra Novotný. André je pro mě velmi důležitým elementem a nejen v MMA kariéře, ale i v životě, protože on je svým způsobem i můj vzor jako lidský. A i to, co udělal prostě pro mě, i že moji mámu podporoval, když jsem byl ve vězení. Jo, nemusel, jo, takže André je pro mě velice důležitý. A byl jeden z prvních lidí, za kterými já jsem vlastně jel, když mě pustili, no. Já jsem mu zdůrazňoval, že prostě ten prostor tady bude mít u nás v týmu, i když se vrátí, až se vrátí. Nepochyboval jsem o tom. Zpětně toho nelituju, že jsem si tím prošel, protože jsem si tu basu opravdu zkusil jak z prostředka, tak jsem byl jakou dobu úplně nahoře, tak jsem byl úplně dole. Dneska si to tak nějak připodobňuju k té kariéře, no. Vlastně to je taky teď celý vlastně od znova, že jo. Se drápu úplně ze dna. Ty začátky v té tělocvičně byly tak těžký, že jsem se na to chtěl vykašlat. Já jsem jezdil z tréninku a měl jsem slzy v očích. Kluci, kteří začínali se učit přední, zadní, když já jsem šel do vězení, tak mi tam dávali nakládačku a neustál jsem ani půl minuty. Takže jsem byl profík v těle naprostého amatéra. Ty kluci, co chodili trénovat, tak ušli dlouhou cestu a ty si vlastně zůstal na místě a seš na tom ještě hůř, než jsi vlastně byl předtím, že nejseš ve formě ani. Myslím si, že na to, že 3 roky byl někde v díře, tak to není tak špatný. On byl nešťastný z toho tréninku prvního, co absolvoval, to jsme tady vlastně byli společně, ale za mě s Milošem Petráškem vlastně jsme se shodli, že na to, že tak dlouho byl pryč, se vrátil jako relativně silnej, relativně v kondici. My jsme ho spíš uklidňovali, jakože hele, dejte mu prostě čas, jo. Já si cením strašně na našem týmu, že funguje opravdu jako tým, že to není klišé, že ty kluci tady podporují. Myslím, že to Michal pocítil vlastně po tom svém návratu, že ty kluci mu chtěli pomoct. I kdyby udělal cokoliv, tak jednou to byl prostě Reinders MMA a kdykoliv sem prostě přijde, tak vždycky to pro mě bude prostě Reinders MMA. Ta největší změna, která proběhla ty 3,5 roku, byla u něj samozřejmě v hlavě, jo, že prostě ujasnil v hlavě ty priority a je na něm teďka vidět, že prostě ví, co chce a udělá pro to maximum, aby to dosáhl. Mezi nejvýraznější tváře bojové scény určitě patří bohumínský gangster Václav Baba Jaga Mikulášek. Já se přiznám, v začátku to nebylo, že by to byla láska ke sportu. V začátku to bylo prostě, že jsem chtěl být frajer a chtěl jsem mlátit lidi. Už jsem nechtěl být boxovací panák. Potom jsem si uvědomil, že už nemusím jenom ty rany dostávat a můžu je vracet. Chtěl jsem změnit něco, chtěl jsem zápasit. 15, 16 jsem začal boxovat. Začátek byl takový, že jsem přišel a dostal jsem brutálně na hubu, ale takovým způsobem, že jsem měl modré uši, modré oči. Byl jsem strašně zbytej a už jsem nechtěl přijít na druhý trénink. V nějaké fázi prostě jsem si uvědomil, že nemusíš být ten největší, nemusíš být ten nejsilnější a že když ti to dává radost, tak
prostě je to fajn, ne? U bojových sportů zůstal a diváky Oktagonu si získal hned svým prvním zápasem v souboji o Ostravu. Václav Baba Jaga Mikulášek! Každý máme takový ten svůj svět, kde chceme být. A to je přesně ten svět, kde jsem chtěl být já. Jeho zápasy se rychle staly oblíbenými. Vládly jim vyhrocené emoce a tvrdý postojový styl. K.O. v prvním kole Baba Jaga! A když jsem byl v base, tak jsem si říkal, že bych chtěl mít comeback v O2 areně, že bych chtěl si zkusit box. A když jsem začal mít v povědomí Mikuláška skrz nějaký časopisy, které se k nám dostali, tak jsem si říkal, že bych normálně chtěl jít s Mikuláškem. No a ono se to sešlo všechno takhle neuvěřitelně. Každý, kdo chce se mnou zápasit, hledá hype. Se mnou nemůže nikdo říct, že se mnou hledá, že jsem topový soupeř. To je blbost. U mě hledají hype. Já jsem si ho nevybral náhodou, nebo asi ani on mě, a myslím, že to tak mělo být a že ten zápas bude dobrý. Mikulášek versus Kotalík. Ta scéna celkově tak šla tak strašně dopředu. Já si pamatuju, když já jsem začínal a bylo nějak vyprodáno 1000 lidí a byl to mega úspěch na zápas, na celý gala večer. Tady je to na tiskovce. Jsem nervózní z té obrovské scény, budu upřímný. Nikdy jsem to nezažil. Tam Vašek bude mít určitě výhodu. Kamkoliv přijdu, ať už je to hala nebo prostě místo, kde já budu zápasit, tak ti lidi prostě ví, že tam jsem a buď na mě bučí, anebo mi fandí, protože mě milují takový, jaký jsem. Vlnu emocí přinesl i poslední zápas před domácím publikem, který však Mikulášek ve výhru neproměnil. Asi ten poslední zápas, to byla moje největší chyba asi v životě, co jsem udělal, a už takovou chybu nikdy neudělám. Chtěl jsem vyhrát ten zápas, mrzí mě, jak to dopadlo. Ať už vyhrá nebo prohrá, pojďme si to užívat všichni dohromady. A já jsem Baba Jaga, já tady budu na pořád. Bylo to, jak to bylo, a jdeme dál. Čím dál tím víc má tu chuť zápasit, protože chce určitě jako přetrhnout tu sérii těch porážek. Teďka má daleko větší drive. Z každého tréninku udělám maximum a v zápase to zúročím. Myslím si, že má už co prodat a že nás nesklame. V posledním zápase jsem byl MMA, tady nemusím bránit takedowny, nemusím bránit páky. Tady budu prostě si dělat to, co miluji nejvíc, a to je mlátit se. Čím víc se blíží zápas, tak teďka to vystřílíme do té výbušnosti, s tím, že samozřejmě tam ta kondiční stránka. Už jenom brousíme vlastně diamant k tomu zápasu. Boxerská příprava ho přivedla do gymu k Luboši Šudovi. Asi největší přínos přináší Luboš pro mě aspoň je ten pohyb. Můžu útočit z jiných pozic, naučím se něco nového, tím pádem můžu boxovat jinak, než třeba lidi jsou na mě zvyklí. Ten základní šeum pro boxéra, mít dobrý oko a dobrý pohyb, což je jedna z nejdůležitějších věcí, tak tohle to on splňuje. Musíme se připravit fyzicky, technicky, takticky, ale ten základ tam opravdu je velmi dobrý. Když si vezmu oproti tomu, jak jsem boxoval kdysi, když jsem boxoval extraligu, a jak boxuju dnes, tak cítím ten rozdíl, že to je úplně něco jiného. Box je moje doména. Já myslím, že mám víc káoček než Michal, protože on hodně těch káoček neudělal čistě rukama, udělal to vlastně buď nohou, nebo na zemi umlátil. 3 roky nebo 4 roky nestál nikde v ringu. To se dotkne každého, jo, ale uvidíme, třeba překvapí. Já jsem 3,5 roku stál. To, jak jsem začal před těma 2-3 měsíci trénovat, a teď, tak je to 1:10. Můj první pocit byl prostě jakoby, že to je hrozně moc brzo. Nebyla tam přesnost, nebyla tam rychlost, vokop, timing, všecko úplně ztratil, ale hrozně rychle se mu to jakoby obnovilo. Teďka prostě vidím, že to chce a on si to nastavil v hlavě, že to chce. A fakt jakoby dře i tak, že to chce. Ta intenzita, ty hity, ty intervaly a ta síla tak se zvedá.
přidáváme na rychlosti, na tvrdosti, trénuje 2krát denně, takže si myslím, že prostě toho Vaška přejede. Příprava na zápas ho dala dohromady s bratrancem, který je 6násobný mistr republiky v boxu. Naše příprava s Michalem je o efektivitě úderu, aby tu sílu, kterou má, obrovskou, tak aby ji dokázal využít do toho úderu. Musím říct, že mě překvapil, že týden od týdne je lepší a lepší. Dává to maximum a nechce prostě zklamat ty lidi kolem sebe a nechce hlavně zklamat sám sebe. Takže i pro sebe a pro ty ostatní lidi, kteří mu pomáhali, chce vyhrát. Celý můj tým do toho dává všechno a na mě se to jenom odráží. Já musím říct, že ten progres je vidět a věřím, že to uvidí teď i diváci. On prostě ten Michal má takový koňský úder, bych řekl, že to je taková jako jeho největší deviza. A nebojí se těch jako tvrdých přestřelek. Tam umí prostě rozjet takový ty nepříjemné bomby, které tě dokážou vypnout z jakýkoliv pozice. On jako, jakmile ta aréna začne řvát, tak on je schopný do toho vletět hned ze startu. V tom zápase dokáže zapnout takový ten beast mode, který by mohl Mikuláška dostat do velkých trablí. Michal prostě jakoby s boxem začínal. Jestli si myslí, že 3,5 roku jakoby stál, tím pádem jakoby, že je outsider, tak si myslím, že se pletou. Box je to královská disciplína a vždycky prostě postoj bude moje doména. Jeho silnou stránkou je určitě v tom boxu ta agresivita, to, že jde furt dopředu. Viděl jsem málo kterého zápasníka, co by měl takovouhle výbušnost v tom postoji. Prostě má ránu. Myslím, že by ten zápas mohl ovládnout technicky, takticky, překvapí lidi, že opravdu umí boxovat. Vždycky to je výzva se vrátit prostě k něčemu, co dlouho nikdo nedělá a pak si k tomu vrátí. No, není to tak jednoduché, jak si každý myslí. Ale strašně se na to těším. Box pro mě není neznámá, je to pro mě návrat vlastně na ten začátek. Využije Michal Kotalík své boxerské kořeny a promění svůj návrat ve velkolepý comeback. Já nepodceňuji Vaška v žádném případě, protože vím, že je dobrý boxer, ale věřím si, že padne. Každý říká, že Michal má strašně tvrdou ránu, ale to se těším. Vyburcuje emocemi nabitá hala Mikuláška k potvrzení dominance v postoji. Trénuju tak, abych vyhrál. Chci vyhrát, dále to na osudu. Atmosféra bude vzít. Tento tvrdý souboj dvou bývalých boxerů se rozhodne před zraky celé O2 arény. Kdykoliv mi hejter řekne, že něco nedokážu, tak budu tvrdě makat, protože tvrdá dřina položí talent. Jeden z těch hejterů byl Marko. Říkal, že nejsem komplexní fighter, takže jestli si Marko myslí, že neumím postoj, tak mu namlátím. Kickbox, box, co chceš, já jsem ready. Haters, já jsem ready for all of you. Zápas, který visel ve vzduchu a v hlavách fanoušků už léta. Trvalo to 4 roky, než se ten zápas upek. Vémola versus Marpo, boxu na 6x3 kol. Pozor, nízkozápasník. Tohle je pro mě největší životní výzva. Kdyby si měl zápasit s každým, kdo o něm řekl, že je blbý boxer, tak se uzápasí smrti. Měl postoj furt stojí za hovno. Terminátor se chystá na svůj první životní knockout. Mně přijde nejhorší, že když je ti 40 a celý život děláš bojový sport, jak říkáš, teď dám svoje první KO, to mi přijde úplně šílený. Kolik bláznů si myslí, že ho může vyhrát? Pro mě ten sport je všechno a mě nemůže porazit diskozápasník, pro mě by to skončilo. Já jsem zpěvák, když prohraješ se mnou, tak jako podle mě mu kariéra končí. Budeme svědky momentu, který otřese celou republikou. On je hudebník, on není fighter. Bude to ten nejcennější skalp, to bych mohl jako v Čechách mít. Tady je vidět, že tomu sportu vůbec nerozumí. Zapomíná na to, že nedokázal knockoutovat 45letého zpěváka. Tak tě na to mrdám, dostaneš přes píci. Já ho tam budu zabít, já ho tam budu zničit, já ho budu knockoutovat. Vémola versus Marpo 21.5. v pražské O2 aréně. Lístky v prodeji na Ticketmaster a Ticketportál.